Tak, takže. Takhle ne, takže takhle ne. Já se nahoru nedostanu. Aspoň takhle. Odleť. Přesně tak, odleť. Výborně. Tak, už vidím další. Takže určité body. Wow, ale tady toho je moc normálně. Normálně je tady toho hrozně moc. Všichni najednou. Já jsem mrtvý, já jsem mrtvý, já jsem mrtvý, já jsem mrtvý. Ano, jsem mrtvý. No, mě to naštěstí nic neudělalo, vidím, že to funguje, takže... V pohodě. No, to bude hustý. Ale taková jináčí lokace v podstatě, nebo ve zkratce. Tady nic. Dokonce. Oh, tam raději ani nechodit. Oh, takže jsem mrtvý zase, opětovně, no jasně. Chlapci. Jasně, jasně, proč by ne? Chů, to bude ostrý, to bude ostrý. Vlastně uvnitř. No, já bych měl asi nejdřív vzít ty body a až později to další. Si myslím já. Vyskákej, vypadni. Samý luxusní věc emerald. Emeraldium. No, nechám asi tady. Takže kde to máme nejblíž? Čtyřicet celých. Tak. Tak, dobrý. Vyřešeno, vykleštěno. Neboli odkleštěno. Ve zkratce. No, odleď. Jo. Dobrý. Strange, OK. Je v té vodě něco? Asi ne. V té vodě asi nic nebude.
Jo. To bude chtít ty jiný maso. Jo, kdyby tohle to bylo asi dřív, tak asi nevím. Tak nevím, nevím. To by to tak snadný pro mě nebylo. A mně se to jako hračka úplně prostě. A díky tomu, co se mi obnovuje. Oh, ty kráso. Truhličky, truhličky. No vezmu to asi po obvodu, no, ve zkratce. Aha. Automatická zpátečka. Ty vole. Takový netečný místo, takzvaně. Nebo jak to říct. Jak jsme na to... my jsme takhle na tom, jo, časově. Vůbec nevadí. Když mám to, co mám, tak je to úplně v pohodě. Počkej, počkej, počkej. Hele, tady máme boty dokonce. Nikdo mě na ně neupozornil. Jak to, že mi dává takový rány ten hajzl? No jasně, všichni po mně. Ježiš, teď já zase umřu. Takový parkour pro nebojácný. No to asi ne. Jo, mimochodem, v pondělí, což bylo 22. srpna 2016, jsem měl narozeniny a tak. Roky vám říkat nebudu, to nemusím. Jenom, že jsem měl prostě narozeniny, takže jenom tak. Jenom akorát řeknu, že jsem to parádně oslavil. Ale nic víc. No, akorát vám řeknu asi, co jsem dostal za dárek. Jako dárek jsem dostal volant, herní volant značky Thrustmaster, to je 150. A mám natočený unboxing, který musím někdy vydat. Až se mi bude chtít, samozřejmě. Tak, co vy tady? Jasně, jasně, všichni na mě. A já jsem mrtvý. Asi. Aha, pora to stejné. Tady už není moc co vyupgradeovat. Jo. Jo, jasný. No, lepší je to s tím Keep Inventory. A můžete se těšit na Let's Play... Nebo, ne, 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 ne. Spadně jsem to řekl. Můžete se těšit na video ze hry, kterou jsem dostal zdarma k tomu volantu, protože k němu byl dárek. A hra se jmenuje Need for Speed Rivals, takže zkusím pro vás natočit jedno, dvě videa možná, podle toho, jaký to bude, jak se to mně bude líbit. A když to bude dobrý a slušný, tak možná natočím i víc dílu. Dobrý.
Hoř a ochry. Výborně. Tak tady jsou dva body. Takže k tomu se ještě dostat. Jo. Dobrý. Ten druhý bod byl kde? Asi ten hned vedle, že? Tak odleď. Zubečku. Ty taky odleď, všichni odleďte. Někam dopryč. Výborně. Další bod je tam. Ježiš, hlavně si nezmačknout Windows. By byla chyba, chyba, chyba. Tak chlapci, já si vás odpalím. Proto tady příšerně jiskří. I ono to má vlastně Crockback, že? Crockback pětku. Hustý. Aha. Někde tu je někdo, kdo hází potiony. Ano. To šlo čekat. No vlastně, ten volant byl určený ke hře Euro Truck Simulator 2. Možná taky natočím jedno video, maximálně jedno. Série z toho nebude. To je moje taková soukromá hra. Jasně. Pánové. Poperte se navzájem, ale mě vynechte. Já mám důležitější úkoly na práci, než se... Prá, tady s vámi, vámi, s vámi, s vámi. S vámi, vámi, s vámi. Já tady jsem byl. Tady taky. Mětečný bod 2. Výborně. Tady nějaká konstrukce nebo něco, něco, něco. Oh, hele, redstone. Hezký. Už i redstone, jo. Počkej, to je nějak brzo, ne? Oproti železu a zlatu. Nějak hromadně brzo. Tak, skáčeme. Dobrý. Tak, tady nějaké, tady jsou obrovské, nějaké obrovské budovy. No jasně, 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 jasně. Ježiš, dolez tam. No těch smrtí bude tolik, že to ani nepočítám. Já to prostě beru v rychlosti. Se nemám počítadlo smrtí, protože jsem si ho nestihl zapnout, takže je to fuk. No, vyskoč. Tak uvidíme, jestli teda stihneme ten bonusový úkol, o kterém tam psali. No, v každé druhé je v podstatě to stejné asi. Vlastně, zhoď ty mě zase do vody.
Dobrý. Tak. Takže kudy tudy. Teda. Aha. Dobrý. Ale ovšem na jak dlouho. Jo, přesně takhle, na dlouho. Já bych rád na bod číslo 2. No my se tady asi všichni budeme dlouho prát. Creeper to vyřídil. Zdá se. Je. No ty vole, fakt. A s tím jsme se chvilku mrtví. Žiž odleď. Kam jste se až vyšplhali? Tak, 50 opětovně na kontě. Jo. Dobrý. No jasně. Já ani zareagovat nestihnu. Tak, už bychom to vzali z druhé strany. Co by na to? Vezmu to z druhé strany. Ježiši Maria, nech mě bejt. Tak. Další mětečný bod. Takzvaně. A zase. Takovou svou lokaci budeme mít teda hodně rychle, než jak jsem si původně myslel. Truhly projdu za kamerou, to nebudu teď sbírat, kruci. No myslím, že za tyhle ty... To prčic! To mi sloupy. A zase, ty vole. No a zůstane. Tak, no. Tak.
Hele, CDčko bude. Není to čirp? Když je to čirp, tak by se mi hodilo. Ukáž? Box, škoda, škoda. Já jsem úplně bez brnění, to stěláte se mě srandu. Wow. Tak to ne, ne. Jasně. To brnění asi ani nepotřebuju. Vlastně se mi vždycky vrátí všecko, takže není nutný. Není to nutný. A těch smrtí bude víc než 10, rozhodně. I když mě to nějak netrápí. Oh, luck. Windows asi zase dělá práci, jako vždy. Jako vždy a jako vždy pilně. Že? Počkej, vybral jsem to? Jo, vybral. Tady to není vybraný. Teď už to je vybraný. Ach jo, proč? Padesát. Ale už to skoro máme. Řekl bych, že ještě nemáme body, ještě nemáme všechny body. Tak tady jsem mrtvý rozhodně. Já jsem, že to nemám daleko. Zaselák? Neštivěte mě. To bude asi z toho načítání asi, že? To je víc pravděpodobnější. Ale tady netočný bod jedna. Říkám tomu netočný bod, nevím proč. Jenom tak. Prostě jenom tak. Ze srandy. Dobrý. A kolik ještě? Raz, dva, tři. Doufám, že tenhle lokace bude rychle dokončena.
tomu, že to budu jenom rychle dočistit. Ale vypadá to, že nebude dlouho, takže nic těžkého v tom nehledejme. Au, jak to, že to tak... Hele, oltář, nebo co to tu je? Zase creeper hat? Jako vážně? Ježiš, že si nedá pokoj. Kde byl ten bot? Hele. Řekl bych, že vlna. Tak ještě ne. Bych si měl vzít asi nějaký to brnko, že? Nebo brzo skýsnu někde. Jasně. Výborně. Takže ještě dva, jo? A máme to hotový. Hustý. Takhle rychle bych to ani já nečekal. Tak, výborně. Takže nětečný bod tady. Aha. Vy budete problém, pánové, vy budete problém. Tyhle lagy značí, že počítač i Minecraft už mají dost. Takže pokusíme se nějak v rychlosti doklepnout a já se sami rozloučím, protože to jsou už druhá půl hodina, takže celkem hodina. A já už bych to teda nějak moc zdržoval. Ale raději, že bych to tedy doklepl. Jo, to je dřevo. Ale jděte do pryč už. Pánové, já vás... No, odleď. Nafukovačko. Nafukovačko. To mě jak pro boha napadlo. Omlouvám se za ty lagy, ale to bude z toho důvodu, že... Počítač už asi nemůže. A já už to taky chci jenom doklepnout, takže mazej. A poslední netečný bod je tam. Což je tam u panu Creeperů. To ještě stíháme. Počkej, něco zkusím. Off. Ne. To je v něčem jiném. To je v něčem jiném. No. Doufám, že to aspoň zvládneme ještě. No, to stejně chci ukončit, takže... já se k tomu asi ani nedohrabu. Já se k tomu asi ani nedohrabu. Já už to utěžuju natolik, že už to prostě... Ani procák a asi ani grafická kartička nezvládají.
No prostě ani jeden komponent, který jsem aktuálně vyjmenoval, vypadni. Štveš, ty taky vypadni, ty taky štveš. Kde je zmetečný bod? Jo, tam přes stromeček. No, jasně, už tam ani nedoletím. Teda, nedoskočím. Odleď. Já to chci doklepnout. A rozloučit se. Dobrý. Výborně. Hotovo. Takže to nejdůležitější tady máme. V příštím díle projdeme asi všechny ty baráčky, pojďme se, co tam je. A v dalším díle se pojďme na tu závěrečnou lokaci a to bude konec té lokace. Přijde to asi v naší party. Jo, a Minecraft už nezvládá samozřejmě. Dobře, takže já se loučím, pokud se vám tenhle další díl líbil, dejte like. No a já se sami loučím a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!